Byli jste u brány příliš blízko. Šifrinová vyrážka na startu. 52 setin není zase až tak velký náskok. Ve slalomu je opravdu náročný. Z svého náskoku něco má. Měla opravdu ten závěr, bylo tam to drobné zaváhání v té dvojbrání. Bude napínavé až do posledních brán. Tady byla Chorvatka skvělá, Šifrinová je první! Mikaela Šifrinová, jedinečná slalomářka. I tuhle výzvu zvládla. Po třetí v kariéře vítězí v jasné a po pět.